Ahojte, já vás zdravím u dalšího mého videa. Dnes budeme pokračovat dále v sérii Resident Evil Revelations 2. A půjdeme tady konečně do těchto dveří a určitě tady bude nějaká cutscena. Ne? Tak ne, dobrý. Dneska mám natáčecí den, dneska natáčím úplně fakt skoro v jednom kuse. Takže doufám, že budu mít celkem dost přednatočený videí, jelikož teďka mám po státnicích, takže mám trošičku více času, takže nebudete nijak ztratní, naopak teďka se to trošku rozjede víc. OK, takže tady nic, voda, jo. Dneska možná ještě natočím Wolfíka, což se uvidí. Možná, že už to něco natočím předem, něco uvidí se, jestli natočím něco ještě dopředu. Každopádně se máte určitě na co hodně těšit. Takže tak, no ale nebudeme prozařovat všechno dopředu, co bude dít, máte to. Ne. Máme tady toho celkem ještě dost. To je zmrdeček. Blítkočer. A? Hajzle. Čekáme, co na druhé straně. Tam taky může být něco. No se to asi nebude hele. To pas. Teď si to od ní vezmu. Aha. OK. Zase bude hodit. Co je? Huh? Že on tady stojí asi nejspíš. Nemůže se dostat nahoru, protože Barry stojí před žebříkem. No to mě poser. Jenom jeden zámek? Yes. Co máme? Krabička munice do pušky. OK. Dobrý, tak budeme pokračovat tady na druhou stranu. Tam jsou dveře, jsem viděl, jenom doufám, že nebyl nějak zadělaný. Což by neměli, protože holčička nemá páčidlo, ale nadpřirozené je to, že vidí neviditelné věci. Aby nějaké drobné, prostě detailista. OK. Podíváme se ještě tady, jestli náhodou něco není. Protože ne. Dobrý, OK. Můžeme jít dál. Jde už na venku. Safe. OK. A dáme mu normálně přes prdel. Dáme mu tatranku za krk. Ty vogo. Tak to je rozsáhlé pěkně teda. No, tak to máme teda co dělat. Naštěstí ten už je zavolený. Okay. Let's head down and look for a way across. Okay. Yeah, hello, Mister. Metal. The old sack is gonna pay for what she did to Moira. I'm not leaving this island until she does. Strašvízda. Stane popíči. Okay. Čtvrtý. Tam byla mapa, kde tu bych chtěl se k ní nějak dostat. Možná tady bude nějaký žebřík na té budově nebo něco, v té budově tady. Nevím, snad jo. Já se tam budu moct jak dostat. V? To je mapa? Cože tam bude tam? Já jsem taky viděl nějaký papír bílej na vrchu. Nevím. No ale tak každopádně jsem rád, že máme mapu, aspoň budeme vědět kam jít a co a jak. Tak podíváme se tady, co máme, OK. Se nám hodí na výrobu nějakých dalších lahváčů. Ještě moment pro jistotu. Než to zapnu, tak se tady ještě porozhlednu. A víš, že jsi mi ukradený? Gangster, bitch. Nezájem.
Hã? Ta kamera. Ale z toho nemůžu vidět nic. Teď nevím, jestli je to bug. Nic, no dobře, takže vypadá to, tyjo, že budeme muset jít zase do těch dalších sraček, co jsou tady dole pod tímto kurevstvem. Já doufám hlavně, aby tady zase nebyly další neviditelní zmrdí. Tady to ne, tady tudy zase půjde Claire určitě. Jedním to tam necháme. S Moirou. Podíváme se tady, co máme. Tady je nějaká dobrutka určitě. No, tady se podíváme. Aha, máme být to. Aha, super. Oh, rada. Už jsem měl ty vole holušky, že tady zase někde ten neviditelný zmrt. Už jsem si žijám to to štěbetání těch křidelek, vole. Ble! Zemčinnost z druhé strany, no, tak tady asi žádná dírka v boku nebude, abych se tam dostal. Dobrý no, tak teda nic. Cíličku mám, tak půjdeme tudy. No, šplhej. Tyjo, tohle hudbu nesnáším, kde jsou takové ty skřeky a jak to srčení, kde to mi to plete a já nevím, jestli tady je ten hajzel, nebo to je jenom planej poplach. No nic, tak tady ne. Vrkneme se tady, tady je pas. Pásový výpravník, tak to nic. Pásový dopravník. No tak, zajdem tady výš. Ale, kytiška, tak tu si vezmu. Možná, ale on není v provozu, že ne? Tady teď ještě můžu jít. No, mě to láká. Zrovit nemůžu? Můžu. Ještě se podívám na tohle. Co to máme za dobrutku? Návoje. No, tak lepší než nic. Už jsme na druhé straně, aha. To asi nepůjde. Počkej, zkus to ty. Ne. Tyjo, to štěbetání mě sere. Aha, ok. Šup tam. Tady asi nebude cihla nebo jo. Ale máme tady láhev. Tak ji můžeme použít, i když to dělám nerad. No, tak to nic. S dovolením, já si ještě vezmu cihlu. Jsem zrovna, jestli s ním může prolézt. A myslím, že by měla. Jo. Super. Mají v ruce. Paráda. Jo, prostě munice se hold hodí, no. Na pistoli nemám zrovna možná moc ani, tak 60 asi. Což je sice celkem dost, ale čím víc tím líp, jak se říká, že? OK, tak se narováme hezky a podíváme se, co máme tady. No, co máme tady dál. Jsem podle mě nemír asi tam, ale tak... Co už? What the hell? No super, tak budeme mít tady asi menší boss fight, jak tak vidím. A tak nevadí, vždycky se hodí aspoň nějaká menší akcička. Tak tady vidím prázdnou lahev, jo tu je. Jo, mám dvě lahvičky, tak kombinujem. Tohle, jo, chci to zkombinovat, dělej.
Tak, kombinovat s tímhle. Tak. Máme zase 4 benály. Super. Co se tam nechce, ale musím, no. Slyším zase ty pazvuky, ty brďo. Zase bude maras. No tak tu je nic, tady asi to bude ještě zavřené. Wow, helme se. Pas a výrobna. No vlastně mám nekusík, počkat tady. Slinka, to se vždycky hodí. Není třeba. Tady něco bude? Bedna. Nadsedná nábojů. Dáme se. A tady ještě něco je. Magnumka, parada. Jo. Dost je tady toho celkem. Si teda celkem dost toho všímám teďka, co všechno tu je, ale... Počka, máme kufřík, máme, ne? Jsme našli jeden, jo, máme to. Jdeme tu nic. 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 Alkohol. To je moje byla. Slyším zachránit, pom ta. Jata. Jak jdeme tu nic, co jsme to dostali pěkného? Tyjo, poškozí na čtyřku. Tak to dávám tady do magnumu určitě. OK. Kdybychom mohli něco dát. Tak, a je to. Jdeme. Tak jdeme na to, no. Podíváme se tomu šmejdovi na zoubek. Super, nábojníky. Jo, tady byla ta kamera vlastně, jo. We could probably use this power source. This one's dead too. No jo, jenom že kam s tím. Tohle to je generátor? Počkej, teďka mi to trošku není jasné. Že bych byl zase kůník ve snazích. To je borka. To usvedne. Mám se teda sem? Teď fakt nevím. A možná jo. Ne. To je divné.
Prdele. Kurva drát. A teď nevím. Počkat. Počkat. Se mi nějak nezdá. Něco někde musí být. To slyším za hajzloviny. No vydá. A je to. Se můžeme vrátit. Must have been the power switch for the conveyor belt. Nazdar. Nemusíš stávat. A co ty tu? OK. A máš to ty smrdečku. Je vypínač pro ten přepravník. No, zajímavé teda. A tady je ta krabička. A tu krabičku tam místo, ale tu krabici tam nedostanu. Z toho vnitřku. Tady se aktivoval ten dopravník, myslím, že kdybych tam poslal tu holku, aby se tam po něm svezla, tak by myslím mohla spustit tam tu věc. Zkusíme to. Jo. To máš pravdu. To by vážně mohlo, jenomže problém je v tom, že my nemáme tu krabičku. A tam tudy dostat nemůžeme. A jestli jo, tak já vážně nevím jak. Jo, už je mi to jasný. OK, tak teďka si na chvíličku zahrajeme na distributory, na logistiku a je budeme přinášet zboží, převádět z pásu na pás. Šup. A jdem. Vůni. Tak. A polož to na to. A jdem. Tak. Kurva! No, já jsem se vylekal ty zmrde, pojď. Fuck you. Zmiz. Dej tu ruku pryč. Zmiz, Parchanter. Jsem si ale fakt říkal, já tam viděl jsem to chapadlo, pak se další dobu neukázalo a neumrt. Jak už jsem to přišel a chtěl jít ven. Na. Ty zmrde. No tak co teď? No tudy. Jú, hele. A nemůžu skočit?
Proč ne? Já to chcu. I'll throw my back out if I try to lug this thing all the way to the elevator. No, asi jo. Bakči. Ne, už nemám žádné granáty. Tak vezmu si ty hořáky. Tak. Nemrná mi tež dej, naboje mi tež dej. To mi tež dej. Určitě. Ty jo, mě má těch kytek. Nevadí. Čím víc, tím líp. OK. Tak podvem tady ten genoš. A půjdeme s ním teď tam. Ruku se projdem. A je to zapeklité, je to zapeklité. Čím dál tím víc. Ale tak to se dá. Pohodička, tak. Ty to tady... Dáme. Ale teďka jak se dostanu nahoru? Tak radši si dobiju pro jistotu zbraň. Tak. Dobrý, ty to jde sem. Jo, a spadne mi to sem. Jo, teď to použiju tam na to, dobrý. Drž. Tak. Dám sem. A je to. OK. Jo. Já půjdu sem. Jo, quick time. Kurde, to je hnusný zvuk. Fajn. Jdeme. Teď se můžu možná i podívat. Moment. Já budu muset asi zase vzít to, že? No uvidím, zatím to nechám bejt. Když tak se budu muset ještě vrátit asi právě pro ten generoš. Abych aktivoval ten výtah možná. No jo. Počkej, se kouknu nahoru. Tak jo, je to jasné. Jenomže jak já to vytáhnu ven? Tak ty dveře se zaseknou. Moment. Come with me. Coming. Stay there. Gotcha. Zkusím to vzít, ale moc nevím. Dobrý. Tak jo. Funguje to, ale tady není žádný dopravník. Tak teď trošku nevím. Počkej, tady není nějaký dopravník? Spadlo sem. Tady nic není. Spíš tady by možná mohlo. Ani to je zamčené z druhé strany. Kurde, já bych se tady potřeboval dostat nějak. Follow me. Right. Tíhle dva to neumí. To umí jenom Claire s Moirou. Takže banán. A stejně tohle jsou zajímavé. Jak to tam potom mám dostat? Uvidím, no, zkusím něco vymyslet. Třeba na to přijdu.
Tak zatím to necháme takhle, to necháme tady. No, to je ten dopravník, co potom, jak to tady budu mít. On musí to jet odtamtud. Sem, no jo. Musíme se dostat nějak dovnitř, protože tam je ten dopravník. Dobře, no, takže já to musím nějak otevřít. Jenomže jak. Tady jedině tam právě z toho boku, jenomže tam tou jenom Claire z Moiru, takže já nevím. Tady to nebude. To asi potom to dělají oni. Protože mě fakt nic nenapadá. No power. That's a problem. Zkusím ještě sem. Akorát bedna. Náboje, ale... No a tady je ten dopravník. To je zajímavé, zapeklíte. No já vím, že tohle to všechno musím prostě sem dostat. No to sem, to spadne sem, to pošlu tady nahoru a dopraví se mi to tady. Pak to jenom tady dám dolů a nadám na ten výtah. Jo. Jenomže je trošku problém. Tady se nedostanu, tam se taky nedostanu. No, tak možná to zkusím ještě zajít tady, obhlédnout ještě jednou ten barák. Ale musím to tady dostat prostě, jo, zamčeno z druhé strany, no. Tak, mě napadá mě jiné než tudy. Počkej, ty blbe. Teď ty kriple, máme toto, že? Ach, Lukasi, Lukasi, ty seš taková píča. No já jsem, no a tak co nadělám, no. Nemůžeme všichni dokonalí. Šup. Hop. To je hold prostě ta logika, no. Léhni mrcho. OK. A konem krem to konečně. Ještě si vezmu tohle s dovolením. Tohle to si vezmu. Super čupr. Tak, tam je to. Jo, parada. Tak honem zeberem tu svinu, dáme to sem. Nastartujeme výtah a ukončíme to dneska. Pojď, úni. Tak. Máme to sem. A doufám, že zase nic neposadí, že se ten pás nezastaví nebo něco, že budu muset znovu nastartovávat. To by mě už fakt mrdlo. Dobrý. Tak. Cik. A jdem. Dokonce safe. Hele, hele, hele. Lahvička, to si vezmu s dovolením. Tak, teď by to mělo cestovat. Vyjde. Tak, teď sem. Super, teď to uzmu. A jdem. Tak šup na žebřík a budeme doufat. Tak už jede. Tamhle je. Tak pojď. Perfektní.
Ty vole, co tě málem zabil? Ty vole, ty bych to vyhodil na hlavu, ty vole, tak to bylo v prdeli. OK, a je to, Roma. Sik to, jedem. No jistě. Zmetek. Super. Můžeme jet. Žádné odloučení, jedem. OK. No doufám, že teďka už to bude. Fuck, já jsem věděl, že se něco skurví. OK. Tak teďka bude na hovno. No super, ty už všechno budete pistol nám přes stovku. To je v prdeli. Marne no, ale já si možná změním už tu obtížnost potom. Hele, mese. Nádej si. Jo, neříkej. Dej si. Dobrý. A našli jsme lahvičku, tak si můžeme udělat další molotovák. Dobrý. Dobrý. Wow, rubín. Rubín. Parada. Wow. Super. Dámy, OK. Počkej, vezmu si tebe ještě. Není nic. Vydáváme další. Zas budeme stěhovat. Tak já si ještě zajdu sem. Jsem zvědavý, co je v té bedínce. Super. A bude do puškohledu. No, teďka by měli být. No, no, no. Hele. Pistolka. No, tak tady už to asi nebude, no nevadí. Dobrý, kašlem na to. Zajedeme hodně rychle ten generátor, ať můžeme valit. No, to lepší ještě zase Barry, je to takové více etické. Když máte půl velkého chlapa jak horu, ale takový rychle generátor nese tohle ta malá holka, tak to působí trošku divně. Je to působí to... to ne. Už zase ty? Co tak já to takhle položím, jo, a jdeme na to. Magnum. Au! Si děláš prdel ze mě. Aj zle. Hej! Pryč, pryč, pryč. What? Já jsem si mu oba dva? Tak to jo. Brde. Super. Parada. Tak, kde jsem nechal ten generátor? Před ním. Ne? Tu je. Parada. Už nás nebude rušit. Fajn. Tak, hodně má tam a tady by se měl otevřít tyhle dveře, v případě nebydlí, takhle to bude jenom otevření brány. Tak, cik. Pičo, tuhle sirenu nesnáším. Může přivolat další zmetky. Fajn, pojďem.
Teď si dáme dali. Let's keep at it. We'll have that old bitch cornered soon. Barry se vážně s tím nesere, je fakt nasranej. A já se mu nedivím. Když mu někdo jakože vezme dceru. Bude cutscénka. Ty vole. Z ničeho nic, jak se vyhnořila. No to prdele. What? OK. Dobrý no. To byl asi nejspíš jako konec další epizody. Tady je. My whole life has been a prelude to this. My true birth. Wherever she went, we could still catch her. Nice fucking emergency exit. Down below. I think that's where we'll find her. Time to meet the cause of our misery. You will die, child. Run, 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 run! All that remains is one final test. Metamorphos. Konec třetí epizody. Odemčeno, odpočíná epizoda, nevítaná epizoda 3. Baťůškář. Tisícovka. Jiný figurina. Ne, do ksichtu. Dramatik. Nechci. Ačko, no, dobrý. No, ta přesnost stala teďka za hovno. Tak, ukažte. Zvyšuje rychlost nože. Jo, to se může hodit. Takže udělali jsme třetí epizodu, tak já doufám, že se vám líbila. Samozřejmě pokud ano, dejte like nebo odběr, zlobit se na vás nebudu, v žádném případě. No a uvidíme se zase u další epizody, takže já doufám, že ta bude taky tak dobrá jako talenta. Zatím se mi tahle hra líbí, ale jak říkám, opravdu mě velice štve, že to děláno takhle na epizody. Prostě hold, lidi potřebují, chtějí vydělávat na lidech, takže s tím ale nic nenaděláme, takže bohužel. Takže já doufám, že se u další epizody tady zase sejdeme a mějte se krásně a čau.